Ahoj, jsem teď v ohromující krásné a zasněžené horách východního Turecka, na místě, kterého většina z vás ani nevěděla. Toto video vypráví o tom, jak obyčejný výlet do střediska Palandöken se může proměnit v skutečné dobrodružství. V následující téměř půl hodiny podrobně prozkoumáme středisko Palandöken a zastavíme se na návštěvu skutečného Klondike tureckého backcountry a samozřejmě se vydáme na projížďku. Obecně řečeno, jak se říká na YouTube, sledujte až do konce. Bude tam hodně krásných, zasněžených a místy dokonce i vzdělávacích věcí. Bez prodlení zjistíme, kde jsou všechny tyto věci. Hora a středisko stejného jména Palandöken se hrdě vzpínají na severovýchodě Turecka. Nejbližším městem a tedy i letištěm je Erzurum. A i když se k němu přiblížíte, je jasné, že je to pravé místo. Samo Erzurum je město s velmi bohatou římskou, arménskou a tureckou historií, která sahá do 4. století našeho letopočtu. Nachází se na téměř ideální poloze na velmi útulné náhorní plošině ve výšce asi 2000 metrů. Město je ze všech stran obklopeno horami. V současné době zde žije přibližně 400 000 lidí a hlavními atrakcemi jsou mešity a zimní sporty. Tyto konstrukce v samotném centru města jsou skokanské můstky postavené pro zimní univerziádu 2011. Jedna z nejdůležitějších událostí v novodobé historii města. Hlavní lyžařská atrakce Erzurum je 15 minut nebo 30 lir taxi z centra a je to stejný areál Palandöken. Palandöken je název hory a největšího lyžařského areálu. Samotné lyžařské středisko má oficiální název Ayder 3200. Název pochází od nejvyššího vrcholu, na který vede lyžařský vlek a vleků je zde 12. Spojují 42 kilometrů sjezdových tratí, černých, červených a modrých. Ayder zahrnuje ještě jedno lyžařské středisko Konakli. Je o něco menší a musíte se tam dostat autobusem. Autobus není zahrnut v skipasu jako v Evropě, ale cena také není evropská. Skipas na celý den stojí 100 lirů s večerním lyžováním a bez večerního lyžování stojí 80 lirů. Přepočítal jsem to na dolary a je to velmi levné a můžete navíc pohladit psa zdarma. Ano? Mapa střediska ukazuje snowpark, ale stále je ve fázi vývoje, jinak žádné námitky. Vleky jsou nové a dobře udržované, sněžná děla a dokonce i lavinové zábrany jsou všude nainstalovány a fungují. Celkově vzato je středisko velmi seriózní. Než však odepneme pásy a vyrazíme na cestu, pojďme se trochu nadechnout a obdivovat výhledy, protože jak pro mě, tak i pro mé společníky jsou to první velké hory po téměř roce. Televizní věž na vrcholu Asdžder je pravděpodobně nejznámějším prvkem celého střediska Palandöken. A tam je krásně. A tam bylo krásně. A tam je krásně. Všude je krásně. Podle mapy se trasy velmi liší od mírně skloněných modrých, na kterých se i lyžaři nudí. Vše v pořádku? V pořádku? OK. Po ty rychlé černé, které vedou až 12 kilometrů dolů. Především mě zajímala jedna věc. Freeride na vlecích. Nahoře je všechno tak sypké a v podstatě z jízdy není moc velká radost, ale pokud sjedeš trochu níž, bude to zábavnější. Velmi klidná. Ale příjemná. Sjezdovka vede přímo k lyžařským vlekům. Čik, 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 čik.
Zatím tady pořádně sněžilo jen jednou a sníh ještě nezakryl všechny skály. Tak teď jdu z lanovky na místo, kde by teoreticky mělo být více sněhu, který tam byl zavát. Podíváme se. Následující materiál není doporučován pro citlivé snowboardisty nebo pro ty, kteří nedávno vylepšili své vybavení. Dobře, teď půjdeme dolů vedle toho a mělo by to být v pohodě. Ups. Takové dobrodružství. Vypadá to, že to je dobré místo na začátek. Tak pojďme. Ne, ještě je příliš brzy. Pravděpodobně si dokonce založím Instagram nebo něco takového. Je to nádhera. Jo, stačilo se trochu projít a našel jsem téměř nedotčené místo na sjezd. A tady už máme led. Ne, co říct. Hej. Noční můra. Hodně kamenů. Potřebujeme více sněhu. Musíme počkat, až napadne více sněhu. Středisko je velmi podobné Gudauře, pokud jde o freeride, kde se pod sněhem mohou také skrývat kameny. Ale pokud najdeš správné kaňony, můžeš se docela dobře pobavit. Palandoken nabízí také úchvatné západy slunce, které střídavě osvětlují různé hory a jen abyste mohli obdivovat tuto podívanou, můžete strávit celou hodinu procházením se kolem zastavené lanovky a pořizováním fotografií. Ano, samozřejmě, hory jsou hory a nechtěl jsem se vrátit do hotelu, ale mráz -15 byl znát. Coral Travel nás ubytoval v 5hvězdičkovém hotelu Sway, který si zaslouženě nese titul nejlepšího hotelu v celém Palandokenu. Pro mě nejsilnějším dojmem v tomto hotelu nejsou jeho obrovské pokoje a ani jeho interiéry, které trochu připomínají výletní loď nebo nějaký business salonek na fajn letišti. A panoramatický výtah s výhledem na Erzurum, který má dokonce speciální covidové tyčinky, abyste se nedotýkali tlačítek prsty. Dlouho jsem se necítil trapně kvůli portýrům v jejich červených uniformách a all-inclusive místu, které se zdálo jako celý orientální bazár. Největším překvapením pro mě byl Gelenwagen jako hotelová doprava. A není to jen jedno auto na ukázku, je jich tady víc. Podívej, tohle má na kapotě číslo 4. Obecně řečeno, můžete nastoupit do letadla v ekonomické třídě. Jako slušný člověk týden v takovém hotelu se standardní prohlídkou začíná od $1000. Není tu mnoho turistů s balíčkem, hlavně bohatí obyvatelé zde tráví dovolenou. Všechno tady je drahé, bohaté a aristokratické, jak jen to jde. A kdybych sem přijel sám na vlastní pěst, vybral bych si něco levnějšího. A kde tu bydlet, aniž bych zaplatil všechny peníze světa? Mezi touto hojností je pravděpodobně nejlepší volbou pro rozpočtové jezdce hotelu Snowdora. Snowdora je nejjednodušší hotel v rezortu. Můžete také najít velmi atraktivní promoceny, pokud je hledáte týden nebo méně před odletem. Přesně to udělali Boria a Jana a koupili si výlet s tímto hotelem 3 dny před odjezdem. Velmi trapný okamžik. Řeknu vám něco, zatímco si Boria sundává kalhoty. Přijeli ve stejnou dobu jako já a pronajali si podobný pokoj v levném hotelu ve Snowdoru. Kolik stál balíček pro 2 osoby? 14 150 hřiven. Zahrnuje to let a všechno ostatní? Ano, asi 200 eur na osobu. Spočítal jsem náklady tady a v Bukovelu během dne. A dokonce i tam na Dragobrat. Ukázalo se, že tady je levnější. A co jídlo? Snídaně jsou zahrnuty v ceně, ale ani bezplatné večeře nezanedbáváme. Stačí přijít, nikdo nekontroluje, nikdo se nezeptá. A to je vše. To je všechno? Jím večeři.
Celkem 205 € na osobu. Let, ubytování, snídaně, večeře. Pokud si dost drzí, tak i permanentka v areálu. Můžete také zkusit na LAN. A i přes občas nenápadný vzhled, vzdálenost od vleků je zahrnuta v ceně. Nějaký dětský pokoj, ale lepší asi není. A dokonce obývací pokoj s bezplatným čajem a designovou pohovkou Zahi Hadid. Odborníci stále zjišťují autenticitu této pohovky. Je tam také docela slušná dvoupatrová jídelna. Za 200 € na osobu je to opravdu velmi levné. Vypadá to, že mnoho jídel se nachází na obou místech. Interiér hotelu je subjektivní záležitostí a nijak neovlivňuje kvalitu snowboardingu nebo lyžování. Co je tak exkluzivního na Sveju, že je mnohem dražší než Snowdora? Odpověď na tuto otázku je přímo za mnou. Pro mě to byl malý kulturní šok, ale tento hotel má vlastní lyžařské středisko s 12 kilometry sjezdovek. Samozřejmě je zde také lanovka, která je vyhrazena výhradně pro hosty hotelu Sveja. To znamená, že zatímco na jihu Turecka je zvykem stavět 5hvězdičkové hotely s soukromými bazény a zábavními parky, tady na východě je to stejné, akorát, že se jedná o lyžování. Hotel má také vlastní lyžařskou školu, půjčovnu a servis lyží a snowboardů, vlastní sklad a obchod s vybavením. Obecně mi úroveň lyžařského areálu u hotelu připomíná Play, ale je to malý areál v Lvovské oblasti. K dispozici je také několik tras, všechny jsou poměrně ploché, ale na rozdíl od Play v neděli tu nejsou vůbec žádní lidé. Úžasnou věcí na těchto tratích je, že jsou prázdné bez ohledu na počasí. Sníh, mlha, vítr a dokonce i takové slunce. A tady si myslím, že je třeba trochu promluvit o počasí. Palandoken je poměrně zasněžené letovisko, kam jsme se vypravili s očekáváním v souladu s předpovědí, že sněžení skončí těsně před naším příjezdem. Ale počasí ve Velkých horách je rozmarné a proměnlivé. Proto, když jsme sem dorazili, nebylo už tak krásně a slunečno. Stručně řečeno, Turci jsou velmi opatrní. Pouze sníh, vítr, mlha a špatná viditelnost uzavírají téměř celé středisko a zanechávají jen 2 nejzákladnější vleky. A centrum jako takové funguje. Můžete si koupit skipasy, ale potěšení v takové dny je velmi malé. Špatnou zprávou je, že míst, kde se v samotném centru můžete schovat před touto hanbou, je na prstech jedné ruky a řekněme, že se neucházejí o michelinské hvězdy. Pokaždé, když přijedu do nového letoviska, beru si s sebou čaj a občerstvení, protože nevím, kolik stojí jídlo v místních kavárnách a tady to možná bylo částečně oprávněné, protože čaj stojí 7 lír, což je asi 40 hřiven a to je jen takový hrnek. Jednoduchý papírový kelímek na jedno použití, nikoli krásný turecký hrnek s dekorací, jak by se dalo očekávat. Porce šavarmy s pitou stojí 40 lír, tedy asi 160 hřiven. Na pouliční jídlo to není zrovna levné. A teď dobrá zpráva. I v takové mlze je tu něco k vidění. Tady podél první trasy se nachází obrovská ledová stěna, která je ve skutečnosti pouze simulátorem pro různé druhy horolezců a alpinistů, kteří zde trénují své horolezecké dovednosti. V takovém počasí je to pravděpodobně nejfotogeničtější místo v celém středisku. Druhou dobrou zprávou je to, že v takovém počasí místní lidé nechodí příliš často jezdit. Takže veškerý čerstvě napadaný sníh na trati i mimo ni patří pouze tobě. Mimochodem, když sněží, k domu se můžete dostat nejen autem nebo pěšky, ale také na snowboardu, a to jednoduše po zasněženém chodníku. Je to opravdu zábava. Jak jsem již zmínil, není tu mnoho podniků, takže noční život se zde odehrává také na svahu a když sněží, má to úplně jinou estetiku.
Palandoken je velmi pěkné, ale hory v severovýchodním Turecku nekončí jen u něj a hodlám to zjistit na vlastní oči. Teď jedu směrem k divokým a vyšším horám se 2 muži, kteří sotva rozumějí anglicky, a tam mě čeká pravé turecké backcountry. Nemám tušení, co se tam stane, takže jsem stejně zvědavý jako vy. Takže jsme na místě a upřímně řečeno je těžké si představit, kde přesně se geograficky nacházíme. Je to někde mezi Černým mořem a Palandoken. Je tu velkolepě čistá, hvězdná obloha a takový malý horský hotel. A ráno se dozvíme, co je co. Ano, nahrávky v chladu nefungují vždy dobře. Pojď, ukážu ti, jaké to je místo, abys lépe pochopil, proč tomu tak je. Severně od Palandokenu se nachází pohoří Kahkar. Jsou to mnohem agresivnější a příkřejší hory, které mi připomínají Švýcarsko. Tak to vypadá například cesta k nim během dne. To jsem se vracel. Masiv je velmi zajímavý a jeho vrchol dosahuje 4000 metrů. Navzdory své zajímavé historii není vůbec populární. Podle jedné verze se právě v těchto horách narodil první snowboard a místní sjížděli z kopců na deskách, jako jsou tyto. Jmenuje se Petra Board a na této věci jezdili domorodci z okolních hor dolů po svazích svých vesnic. Kluci z Patagonie o tom dokonce natočili samostatný dokumentární film, odkaz v popisu, ale kromě tohoto prapředka powder surfingu zde bylo jen málo pravidelných projevů alpského lyžování. A tam je ta vysokohorská dolina zvaná Ovid. Rozprostírá se na poměrně mírném úseku Kahkar. Je tu dokonce několik malých vesnic a také mešity. Ale v zimě je tu docela ticho a podle nejlepších tradic orientálních pohádek se museli objevit hrdinové, kteří by oživili tyto zasněžené krajiny v zimě. Ovid se nachází podél starověké hedvábné stezky, která byla kdysi důležitou komunikační cestou pro obchod a kulturní výměnu. Je součástí mé rodiny již 9 generací. Rodina však obvykle využívá půdu v létě. Nikdy ho nepoužívali v zimě, protože tam napadne příliš mnoho sněhu. Až 10 metrů a na některých místech dokonce až 15 metrů, to je opravdu hodně. S mým obchodním partnerem Rašanem, který zastupuje tuto rodinu, jsme se rozhodli otevřít Ovid Mountain pro zimní účely. Snadněji řečeno než uděláno. Před 2 lety Čech a Rus začali rychle rozvíjet toto místo. Přivezli sněžná děla, rolby a sněžné skútry, aby se lidé mohli dostat na vrchol. V plánu je dokonce výstavba malého snowparku pro začínající lyžaře, jako je Travis Rice. Kromě toho byla pro bezpečnost hostů zakoupena veškerá moderní lavinová technika. Co se týče infrastruktury, mimo sezónu přestavěli opuštěný letní hotel na celoroční. Izolovali ho, nainstalovali generátor a dokonce přidali tuto úžasnou terasu. Hlavním problémem tohoto místa jsou však vysoké ceny. Jedna noc v tomto hotelu začíná od 100 € za osobu při pobytu ve 3lůžkovém pokoji, ale se 4 jídly denně. A celkem chutnými, říkám vám. Jeden den v terénu s lavinovým vybavením, sněžnými skútry a službami průvodců, kteří z vás vytáhnou všechny síly, začíná na 280 € na osobu. Ukazuje se, že pobyt zde na celý den stojí 1,5krát více než týdenní organizovaný zájezd do Palandokenu. Ale majitelé si tento problém uvědomují a snaží se nějak snížit provozní náklady. Ale hlavním důvodem této ceny není technologie, ale samozřejmě tým. Přivezli sem několik velmi zkušených řidičů sněžných skútrů a dokonce 2 skvělé lyžařské průvodce z Utahu, Spojené státy, kteří určují trasy a jeden z nich například zvládá místní terén, abych tak řekl. Celý tým tráví celé dny objevováním místních hor, zkoumáním sněhu a plánováním tras tak, aby po příjezdu klientů je mohli vzít na nejzajímavější místa. Bylo mi řečeno, abych přišel na jeden den, když tu nejsou klienti, abych viděl, jak vypadá pracovní den v tomto, řekněme, butikovém backcountry. A to bylo skvělé. Mimochodem je tam pes, který byl zachráněn někde ve vesnici pod Istanbulem a teď je hlavním místním, nevím, průvodcem.
jaký je plán na dnes? No, dnes je den před otevřením, takže za posledních 10 dnů napadlo 1,5 metru nového sněhu. Musíme zkontrolovat naše operační oblasti z hlediska bezpečnosti, musíme vybudovat přístupové cesty pro sněžné skútry a musíme otestovat sníh, což znamená, že si můžeme trochu zajezdit. OK, tak pro bezpečnost. Jo, kámo. Teď turečtí řidiči jeli zpevnit cestu a já a průvodkyně čekáme, až se vrátí a řeknou nám, co se tam děje. Mimochodem, počasí se rychle mění. Před hodinou bylo nebe úplně jasné. Teď je trochu zataženo, ale stále je viditelnost. Zpevňují cesty předem jedna osoba najednou na sněžném skútru, aby se zákazníci později nesmekli a náhle nespadli do sypkého sněhu. Například takto. Všechno v pořádku? Ne, cesty na vrchol jsou zpevněné a tým se vydává na laboratorní testy sněhu. Teď naši američtí kolegové kontrolují bezpečnost sněhu. Vykopali tak obrovskou jámu a zkoumají ji z různých úhlů. Kopání sněhové jámy ukazuje různé vrstvy sněhu a způsob, jak se po sobě mohou klouzat. A to je zcela odlišná věda. Mě však více zajímají praktické výzkumy. Kontrolovali jsme sníh, vydali jsme se na malou projížďku a tím končí naše malá výprava. Obecně jsme plánovali jezdit, nebo spíše testovat svah do soumraku, ale počasí nás rychle vyhnalo zpět do hotelu. Na rozdíl od letoviska během sněhové bouře není nic k dělání, ale práce týmu tím nekončí. Musíme odklízet cesty, abychom v případě, že bouře se vymkne kontrole, neuvízli ve sněhových závějích. A už se to stalo. Miluji ten druh cestování, kdy si včera byl ještě v 5hvězdičkovém hotelu a dnes večer sedíš v garáži s lidmi, kteří opravují své sněžné skútry a jedí místní tureckou raclette. Mimochodem, je to velmi chutné. Mimochodem, organizovaná turistika neznamená, že jste vázáni na jedno místo, natož na hotel. Může to být skvělý výchozí bod a někdy i velmi levný pro objevování nových míst a poznávání nových lidí. Středisko Palandoken je skvělé místo pro začátek snowboardingu nebo lyžování a také pro freeride mimo vleky. No, ale tyto hory jsou samozřejmě samostatnou ligou pro znalce backcountry, i když rozhodně nejsou levné. A doufám, že se jednoho dne budu moci vrátit sem do východního Turecka za dobrého počasí, abych si plně užil tyto krásné hory. No, jako vždy děkuji za sledování. Uvidíme se v dalším videu. A jako vždy nezapomeňte odebírat, lajkovat, ptát se na otázky v komentářích a samozřejmě sdílet s přáteli. Takže standardně podívejte se do popisu, tam je mnoho užitečných odkazů a to je vše. Čau.